Dejvkapu. Moc děkuju za takovouhle účast, je to super, jsem hrozně rád za to. První skupiny, ty co budou, tak jsou dvakrát do pěti. Musel je to udělaný prostě na tři body vítězství. Vítězství v tom zlatém míči je dva body a jeden bod má prohrávající v zlatém míči. Každý svůj kurz, kdybyste bude jeden volný, když jednou uvidíte volný a můžete hrát, tak klidně hrajte, jo? Autobán a sloučenina.